Witbier se v Belgii vaří již po více než 400 let. Namícháním sladů v konkrétním poměru, nadrcením, rozpuštěním ve vodě a následným zahříváním vzniká sladina. Po přidání chmelu a dalších ingrediencí vzniká mladina, do které se přidají kvasinky a nastává zhruba 100hodinový kvasný proces. K dozrání potřebuje pivo další 2 měsíce. Do tanku s pivem následně přidáváme dřevěné destičky z bílého dubu macerované v rumu, pocházejícího z Appleton Estate, nejstarší, nepřetržitě fungující třtinové plantáže a palírny na Jamajce. Svrchně kvašené pivo, kombinace ječmene a pšenice. Rum zrající v dubových sudech přes 12 let. Nasládlé a ovocně kořenité. Spojením 2 dlouholetých tradic jsme se pokusili vytvořit tradici novou. Harmonické spojení piva a rumu. V našem Witbier 13. Očekával jsem to trošku méně sladký, ale jinak ten rum je cítit, to je důležitý. Je tam taková ten krásný lahodný koneček, takový jiný. No. Cítím v tom trošku jako víc, že se vlastně 2 jako řemeslné práce spojí. No. Tohle je určitě projekt, co nezůstane u toho jednoho piva, ale budu pokračovat. Tady převládá trošku srdíčko. Absurdně krásný je, že si ždíte půlku republiky a nakonec to máte 6 km od Písku, no a také to má být asi. Witbier 13. Pivo, jak má být.